si odehráli dobrý zápas. Jak vážně jste ten zápas brali po tom drtivém vítězství nad Tottenhamem? Jo, jako my ještě máme šancu být první a chtěli jsme vyhrát, takže 100% jsme se tam dali. A jak vy vážně berete češtinu, jak často ještě mluvíte česky? A není špatný, už dlouho jsem na... Když jsem vyšel z Česka, už ani nevím, 6-7 roku a někdy potkám někoho z Čeha a pak mluvím, ale moc ne. Trošku jsem zapomněl, ale jde to ještě, nebo? Díky. Tak to bylo sympatické.